Ahoj, já vám chci ukázat můj domeček pro Monster High a moje věci od Monster High. Začneme koupelnou, takže mají tu vanu, se dopravdu dělá pustit, teda aby to bylo snadší, tak tady mají tu, aby si to vytáhlo, mají tu ručník. Takový to zrcátko, který mě vypadlo odsud. Tady toto bez stravování, už tam nic není, nebojte se. Tady toto a kachničku od pečopáku, který nezbírám už. Jo, takže stopněte, jestli se to chcete víc podívat. Trošku se taky vyploch musím táhnout, takže jdeme na obývák. Mají tu televizi, ovladač s točkou z hlubičky, dva znaky Monster High, co jsem našel takový jakože a křeslení to vůbec Monster High, pokud já jsem moc neviděla. Tady mají věci, tady takový dvě výzky, Abby a Claudine na hlavu, salát nějaký, to bylo na Vánoce a vajíčka, mrkev a panvičku. Teď jdeme na Franečky pokoj. Ona to má, bych tady tomu pomoct, mám tady tak, postýlku, tady má tu kartu, plišáka, sedátko, a nemá tady, on to mívá na hlavě, helmu, tady má televizi, takový ty kuřát, tak tady je Los Angeles, nálepky, no, kdybyste to chtěli vidět, jak to stopněte. Potom tu mám Abby, to bylo Rules, nějak tak, tady to je Dead Tired, má taky takovýho děsivýho plišáka, tady to je v Itálii, ten kuřátko, mám mobil s tím, ale má i notebook, tam ten notebook nemá, takže jsem ho nestihla dělat. No, tady má rádio a tady má taky nějaký ty nálepky. No. Tady má jídelnu, stůl, jídlo, zastavené a takovou zmrzku. Já bych měla zmrzku, tu jsem strašila, jak jsem tam nahleděla. Zkrášlovací salon. Takže mají tady taková pokladna s penězami, co jsou ty diamantiky. Sedátko z toho papíru. To je dal nejvíc od flakky, to narovnávat točítko, tak to jsem nejvíc od flakky, to mám tak pro zábavu. A můj nový pokoj s novou Monster Highkou. Je to v Colin Wolf Basic. Tady ona má nahoře pokoj pro svou kočičku. Ona má notebook. Protože jsem nevěděla, co to je za příšerku, tak jsem ten notebook. Víte, že ona tam měla mít za Franky šroub, tak by tam měla ty vločky. Mám jaký příšerku, stýlku. Ty dvě jsem udělala z toho, že jsem navlíkla knížky, ponožku, jídelník, sedátko. Což mě naštvalo, že tam není české, ale to je jedno. Já jsem si ho přeložila z angličtiny. Tak, to je ve Francii. Stromky ty nálepky. A to je to panenka s kabelkou. Tak, byl kníz, to je na hřeben. Tak děkuji, že jste se koukli na moje videjko a ahoj.